Čaute. Vítejte u nejlepší české nákupní show Popelka. I tento týden se proti sobě postaví čtyři dámy a pokusí se splnit zadání Osmanyho Lafity. Můj šéf mě pozval na drink. Ojeje. Téma tohoto týdne Popelky pořádně vyděsí. Já vás teda zdravím, děvčata. Moc toho nemá teda. Ale každá se s ním nakonec popasuje po svém. A utíkáme, utíkáme. Řekl si jo nebo že ne? To je těžký hodně. S tím je to strašně těžký. Připadám se jak v kimonu teda. To ale neznamená, že se všechny trefí do vkusu svých soupeřek a už vůbec ne do vkusu našeho módního guru. Já tady bloudím. To mi na tobě nesedí. Takovýhle boty si nějaký kup. Jako každý týden ale přijde rozuzlení. A o tom, která z dam se stane tou jedinou a pravou Popelkou, jako vždy rozhodne Osmany Lafita. Pojďme se podívat. Dívejte se, právě začínáme. Tak na nás, holky. Je to tady, přátelé, je pátek a to znamená, že nás čeká velké finále. Všechny čtyři Popelky dělali, co mohly, aby se co nejlépe oblékly na téma Můj šéf mě pozval na drink. Dnes se ukáže, která to zvládla opravdu nejlépe, protože hodnotit bude módní návrhář a guru všech Popelek Osmany Lafita. Dívejte se, protože dnes to ještě bude zajímavé. To mi na tobě nesedí. Jsem už dlouhé. Není to ono. Čtyři dny nákupů jsou za námi. Jak si tedy Popelky zatím stojí? Monika si od soupeřek v pondělí vysloužila 25 bodů. Hned v úterý jí ale předstihla Martina, která si za svůj outfit odnesla 27 bodů. Na společné první místo se vedle Martiny ve středu zařadila i Kateřina, která má na kontě také zatím 27 bodů. Včera ovšem všechny překvapila Mariana, které její model vynesl 28 bodů a je tak na prvním místě. Jak dlouho to vydrží, to se dozvíte už za chvíli. Právě teď přichází muž, který Popelky rozsoudí a vítězku vyhlásí. Osmany Lafita. Dobrý den, milí diváky. Tento týden téma byl Můj šéf mě pozval na drink. Holky měly reprezentovat svůj profesionalita, svůj šarm a eleganci. A jak to holky zvládly? Pojďme se podívat. Monika vsadila na černou barvu, krátkou sukni a rafinované střihy. Martina šla úplně jiným směrem, zvolila kalhoty a výrazný top z doplňky. Kateřina všechny překvapila, a to hlavně délkou sukně a výškou podpatku. A tady je překvapení týdne Mariana, která zvolila vzorované volné kalhoty a zajímavou bundu. Osmany, dneska to nebude lehké rozhodování. Dobrý den, milí diváky. Hola chicas, jako disky říkám. Tady je to takové důležité témata pro tento týden, protože kamkoliv nebo pohle, kde pracujeme, tak se oblikáme. Pro vás to bylo jiná, pro vás je, že váš šéf pozvala vás na drink. Já pak se dostanu jednotlivý od vás, kde pracujete. A pohle toho budu pochopil, pohle jak se oblikáte nebo jak se oblikali jste. Ale pro vás, diváky, je extrémní, jak se říká, oblečený dělá člověka. Věřte mi, je to tak, protože nikdy i pohled, jak ten člověk se oblíká, poznáme jeho osobnost, charakter a dokonce, jestli je chytrý nebo blbec. A teď se dostaneme tady do tématu. Začíná spíš Monika. Monika, kde pracuješ? Já jsem teďka na mateřské dovolené. Ale pracuješ kde? Pracovala jsem předtím u aut, jako podpora prodeje. Auta? Ano. Prodej auta. Takže, protože podle toho já se budu řídit, já každá má svůj zaměstnání. Takže prodáváš auto a tvůj šéf ti pozval na sklenice. Samozřejmě musíme myslet trošinku, proč můj šéf mě pozval na sklenice. A pak pohle toho se oblíkáme. Musíte dávat pozor, protože vaše šéf, nebo může se stát, že šéf vás pozve a vy vás
víc poznála a protože se vás povýší. A pokud ne, tak poníší. Jdete úplně dolů. Jak se ti nakoupilo? Dobře. Běhal jsi někdy po obchodě? Ty moc ne, akorát když jsem někoho hodil. Já bych je zkusila. No to bylo takhle, no. Kde byl ten kabát? Ten jsme už minuli, že jo? Na ramínku vypadal hezky. A kabelka ještě. Budeme muset vzít. A utíkáme, utíkáme. No, nebude to moc vysoký. Máme málo utraceno. Jo, jo, ty vypadali zajímavě. Že jo? Já si myslím, že jo. Nekoukat. Martina, jdu s tebou. Kde pracuješ? Jako učila jsem na mateřské, nicméně předtím jsem pracovala jako analytik v bance. Banka. Už se dostaneme na jiný posíce. Tvůj šéf taky ti pozval na drink. A myslíš, že jsi adekuální, aby se představila tam přes tvůj šéf takové, jaký jsi oblečená, na ty sklenice? Na ty pál sklenice? Já myslím, že můj outfit toto splňuje. Je dostatečně decentní, uvolněná elegantnost, velká taška. Asi odpovídají si na tu banka. Na banku. Opakuju, přítel nebo manžel? Já myslím, že manžel může být úplně spokojený, že moc toho neodhaluji a bude na drinku za mě mluvit moje pusa. A nakupování? Nakupování moje představa byla úplně jiná. Chtěla jsem šaty a nicméně můj poradce mě zachránil v té velmi horké chvíli a nakonec jsme sestavili tento outfit. Jak moc elegantní chceš být? Na ty jsem se taky dívala, to bychom jako možná mohli zkusit a to mně přijde moc. Ne. No dobrně. Jo. Připadám se jak v kimonu teda. A není to nuda moc? To asi ne. To je hodně, jo. Tak dom k telce. Ale to by přijde zajímavý. Ale mohli by být. Jako tohle mě přijde lepší. A nepřijdou ti potom teda lepší ty obloudí? Tady nemusíš řešit žádnou úpravu, tady ty jsou fakt dobrý. Papa. Katka, s tebou. Pracuješ kde? Já pracuju teďka doma, pro svého manžela, pro svou rodinu. Ale? Já jsem doma už hrozně dlouho, takže v podstatě... Nebo tak jiná. Tak si představí, jaký imaginální kompany nebo firma a pohle toho, tak si si oblikala. Či jde se tvůj šéf na sklenic. Abych řekla pravdu, tak já jsem vůbec nepřemýšlela o nějakém šéfovi někde jinde, jakoby, protože tím, jak jsem doma, tak prostě jsem si šéfa vzala svého manžela. Nejdřív jsem si jakoby tak dělala srandu, že je to s vámi třeba, ale v podstatě jakoby jsem si tak pak vzala, že je to s manželem na drink. Dobrý den. Ježíš, to ne. A tam ty růžový, že prej taky ne. Ne, to ne, děkuji. To je těžký hodně, s tím je to strašně těžký. Hele, já půjdu takhle jenom, jestli se ti to líbí. Mně se to líbí, toto třeba. Řekl jsi jo nebo že ne? Jo, líbí se mi. Ty proč mě nosíš takový pidi velikosti? Já tady nevidím nic na krku, mě prostě podívej se něco takového podobného na krku. Kormidlo jsem si vybral. Ne, tak tam to fakt ne. 5 minut. Mariana, s tebou, kde pracuješ? A já pracuji v divadle. Divadlo. No. Takže znamená to, že tvůj šéf je režisér, ředitel divadlo, nebo jaký? Tak nějak, producen, ano. Nebo něco takového. Ano. Tak a pohle toho jsi si oblekla ano. Na tu drink. Co manžel? Je tolerantní na to, že šéf ti pozve na drink? Moc ne, musel by být k tomu důvod adekvátní. Tohle by mohlo působit trochu sexy, co? Tak škoda, že nejsem tvůj šéf. Je to možný? Mně se tady nic nelíbí. Tady něco takového? Mně se to líbí. Já bych s tebou šel hned. Vobič. O tohle by možná šlo. Jsem našla něco zajímavého. Dívej. Jsme něco našli. Vejdeš si to kuchu? Sorry, ukáž. Jo.
no to ladí k bundě. Našli jsme další sandálky. Tak milí diváky, už se dostaneme pomalinku, to bylo jenom taková ta přestava informace, aby vy taky měli jste i ta přestava. Jak holky se oblikali, pohli. Šéfa Gidoj pozve na ty sklení se a teď se dostaneme, jak disky dělám. Že jdu a kupuju oblečení pro ty ta moje popelka, nebo jiný model, který ta moje popelka si koupila. A přijdeme na to. Tak to vidíte, po obchodech v nákupním centru neběhají jen popelky, ale i Osmany. A jeho úkol je jasný, vybrat každé z dám jeden naprosto dokonalý outfit. Vybrat je samozřejmě potřeba úplně všechno. Boty, kabelky, šaty, sukně, kalhoty, topy nebo třeba doplňky. Naštěstí na to má své pomocníky. Tak co Osmany, máš všechno? Tak milí diváky, a už mám tady moje figurína. Začínáme a se ptám tebe. Trefí se nebo víš, pro koho jsem koupil ten outfit? Já myslím, že pro Katku. Martina, co myslíš ty? Já si myslím, že je pro mě. Katka? Já si taky myslím, že pro Marťu. A co myslíš ty? Že pro Moniku. Monika, každá myslela jiná. Ale ty se trefila, protože to jsem koupil pro tebe, Katka. Katka, můžeš stávat, prosím? Katka, jak se považuješ jako osobnost, jaký je tvůj styl, jaký je, nebo mluv mě trošinku o tvůj životní styl, jak si to představí, nebo jak, nepředstaví, jak to je? Je to tak, jak to je. Ale já to nevím. Prostě jako tu blíž o móda, nebo o oblikání, představa, jde o práce, jako jde, že tvůj šéf ty pozval na sklenice. Je to jedno tež, jestli je to tvůj manžel, tak tvůj manžel může být tvůj šéf. Myslíš, že tvůj styl nebo tvůj vztah s manžel, co by se stýkalo pracovní, je to tak odpovídající to, co si brala na sebe, na tu, že jdete na sklenice, tam budete mluvit samozřejmě ne o dítě, o doma a tak dále, ale o práce, protože jde o pracovní schůzka. A proto potřebuji vidět trošinko o tebe, jaký je tvůj život nebo tvůj styl blížší o móda nebo oblikání, jsi sportovnější typ, jsi elegantní typ nebo tak a tak dále. Jsem spíš elegantní typ a mám ráda barvy, ale většinou asi až moc, takže takže někdy možná jakoby schovat se jenom do něčeho, co je právě takovéhle, tak si myslím, že to by mohlo být i správně. Mm-hmm. To je model, který já jsem viděl pro tebe, když jsem viděl, jak jsi oblečena nebo co jsi si koupila, co já by viděl proti tomu, to, co máš na sebe. Povídej mi o ní. Mně se ten model líbí, protože mě překvapil v tom smyslu, že já bych si takový model, nevšimla bych si takového modelu, takže se mi líbí. Já se budu pustit trošinku na tebe. Mě jde, já jsem koupil tohle, to, co vidíš tady, nevím, jestli kamera dokáže vidět i boty a tak dále, kabelka. Já, jak říkáte, nikdo říká šedý myš, ale elegantní šedý myš, protože tak to vidím. Já, když jsem viděl tvůj nakup, mě připadalo, když já bych byl tvůj šéf a přijdeš ty tvůj boty na to, že už se koncentrovala na krásné stříhový šaty, krémový, pak si do toho kombinovala krémový se zlatý hodinky, kabelka a tak dále. Proč konkrétně ty oranžový tak silný, extrémní, fosforescentní, kombinované na tu neutrální, jemná, krémová barva? Vybíral to manžel, takže asi je to zřejmě proto, že aby bylo něco takového zajímavého, takového, jakoby, aby to nebylo jenom takhle šedé úplně,
tak do toho dal takhle ty boty asi a nějakou tu barvu. Jako, a nezdá se ty, jako, že je to extrémně jako silný, jako agresivní silný, na to, že je to jemný kremový model? Mně se to zdálo být agresivně silný, ale možná tím, že manžel mě jakoby zná a ví, že pořád řeším nějaké barvy nebo něco takového, tak možná pro toho jakoby ty boty třeba zaujaly, že se mu to jako líbilo ke mně, protože mě zná. Takže věřím, že kdybych v tomto přišla domů, že mě třeba dá nějaké barevné korálky na krk. Ale budu ti říkat jedna věc a i pro vás, milí diváky. Tady je to, co vždycky řeší. Já potom se dostanu na TV, ale já vidím, že máš barevníka velký, že máš, ale kombinuješ ty barvy sobě, který ládi pasuje. Můžeš, kdy máš něco jemný, neutrální barva, můžeš to oživit se jakou druh barev, ale nesmí to nikdy tak extrémní přehání. Já když jsem to viděl, já jsem říkal, wow, co to je Lala, protože to je škoda. Ty schází celý ten outfit. Perly jsou krásné, náušnice jsou krásné. Pak jak si kombinovala krémová sláty a to, tak to krásné ládí. Ale pak zbytečně si dělala. Já do toho vyšel opravdu na tu krémovou. Já by nesměně nedal barvu a kdyby dal barvu, já by dal jemná barva. Ale ne tak intenzivní oranžová. I intenzivní oranžový nechty, i intenzivní oranžový pusu. Do tuhle tu styl, co máš na sebe, není to hezký. Není to elegantní, elegantní je to, co máš na sebe, ale pak zkazíš to, celý ten tvůj styl, kvůli pitomí boty. Jo, já to takhle to jako beru, souhlasím s tím, jen je potřeba se vždycky na to podívat ještě trošičku jinak na všechno, ale jo, jako souhlasím s tím. Je pravda, že šedý nějaký kostýmek stažený pasem. Jo. A jak se ty nakupovalo? Nakupovalo se mě zvláštně, protože já nejsem zvyklá chodit nakupovat, takže jsem jakoby nevěděla, co najednou a kam. Co. Ale to je ono, představa si neměla vůbec, ne, nebo měla si představa? Měla jsem představu o lodičkách, proto mě teďka jakoby ty lodičky tady, co vidím, udělaly radost, protože lodičky jsem měla představu, že si půjdu koupit lodičky. A pak jsem si jako zkoušela různé věci. Byla jsem z toho taková, jako že jsem nevěděla, co a jak, a pak už jsme tím časem trošičku začali bojovat. Monika, co mi můžeš říct o její nakup, nebo třeba například i o moje komentář ohledně její boty? Tak co se týká Katky a jeho outfitu, tak v podstatě jsem říkala to samé, co vy, že to Katka těma botama zkazila, že to bylo veliká škoda, protože má elegantní oblečení, velice to má pěkně sladěný, ale ty boty, já jsem to nazvala, že to je jak pěst na oko. Mm-hmm. Martina, co myslíš ty? Mě ty boty úplně k tomu nevadily. Nevadily. A důvod? Určitě, jako určitě od kolena vrch velice elegantní, ale jako ty bodky trošku mě to tak oživily, úplně mě to nevadilo. Fajn. Mariana. Mě to malinko vadilo z toho důvodu, ty botičky, se o nich bavíme, že první, co si má podle mě na člověku všimnout na odpitu je obličej, ne svádět pohled dolů k nohám, jako to jediné mě vadilo. A tady je ten důvod? Co říkám, když já vy potkám na ulice, první co dělám je tohle, koukám dolů. Protože jsou tak intenzivní, barevní, že já škoda ten tvůj outfit. A Mariana tež, co myslíš o outfit, co jsem vybral já pro ní? Myslím, že ten outfit by z ní neudělal šedou myšku, i když šedé je, právě možná naopak, opravdu ten obličej by vynikl. No právě. Kdyby měla ty korálky bílé s těma náušnicema jako k tomu. No ty perly by se hodily právě krásně. Ano, ty perly by se hodily k tomu, ano. Co myslíš ty, Monika? Já si myslím, že jí tady toto bude velice slušet, pokud jo. By to měla. A? Já jak jsem Kačku poznala za těch pár dní, ta šedá myška opravdu by k tomu seděla, i když tenhle model je velmi elegantní a ty boty by úplně možná z té šedé myšky ještě vystoupily, že jsou také lesklé.
Já občas říkám lepší elegantní šedá myš, než zvíře, který nepoznáš, co je. A pokračujeme dál. Tak milí diváky, máme tady další model. Jestli vůbec uhádnete vy, pro koho to je, tak radši se dáme moje popelky. Pro koho si myslíš, že mám ten model? Pro Martinu. Pro koho si myslíš ty? Pro Moniku. Monika. Martina. Tak, vidíte, ale je to model pro Monika. Monika, může stát. Trošinku mluv mi o, i když já už se pamatuju, jsi říkala, že jela ve firma nebo společnost, co prodává auta. Dávno, ano. Auta. Takže, nebudeme říkat značka, luxusní auto nebo obyčejní? Tak luxusní i obyčejný. Jo. Tak, tu můj šéf ty pozval na sklení se. Máš představu, proč můj šéf mě pozve na sklení se? Řešení problému na firmě. Perfektní. Je to tak. A myslíš, že ten tvůj oblečení je adekvátní pro ten meeting, pro tu sklenici? Záleží, o jakou restauraci by šlo, ale vzhledem k tomu, že jaká jsem, tak pro mě by toto bylo adekvátní i, jak bych řekla, i ten šéf. Nepřijdete příliš provokativní? Ne. Ne? Ne. Mě, pro mě ne. Já, pokud by byl tvůj šéf, mám jiný představa pak. Já bych říkal, že opravdu až dost mě provokuješ. Jo. Jo. To je moje názor. Jo, samozřejmě, pořádku. Se oblíkáš, jak seš. Jak byl tvůj nákup? Já si myslím, že to představa, bylo to rychlý. A tvůj manžel nebo přítel by dovolil, že jdeš takové oblečený za tvůj? Ano. Tak to teda sakra máš dost tolerantní manžel. Já vím. On už je na mě zvyklý. Protože když je to společnost, která já mám auto a já když si jdu kupoval auto, ty holky, které tam pracují a ty šéfovi, který ty se snaží za ty tolik peníze prodal auto, jsou reprezentativní nějak jiná než jak si oblečená ty. Nebudeme se dostat do takové tématu, protože důležitý je, jestli opravdu myslíš, že pokud se jde, aby jsi stoupila na větší funkce, nebo pozve tebe, ale za chvíli bude pozvat druhá kolegyně. Tak jako to už jako tam už nešlo na vyšší pozici, kde jsem byla, takže maximálně níž, a to by mě jako zase, když by šla níž, to ničemu nevadí. Dobře, co myslíš ty? Jak jsme Monču stačili poznat za těch pár dnů, opravdu šaty dělají člověka a tyhle šaty jsou Monča. Je ráda vyzývavá, no. I středem pozornosti. Práh elegantnosti má trošku posunutý, no. Ale cítí se v tom dobře. A o to nejde. Tady pro, mě, pro mě je to hodně do společnosti. Můžu tu vůj nasor, prosím? O její šaty? Nebo aufí serkovi, ne jako šaty. Já jsem měla výhrady taky, co se týče decentnosti, ale vzhledem k tomu, že její manžel třeba má na to názor takový, že se mu to líbí a pustí, tak prostě jsem to takhle jako ne. Ale furt jste, jdete úplně jinde. Ale pořád se mi to zdálo být moc. Stejně protože tak, tady jak nejde o manžel, tady jde o její šéf. A já osobně, kdyby jsi byl její šéf, opravdu mám jiný představa už. Už je to pro mě extrémně provokativní. To je fajn, to jsi ty, to nekritizuju, ale říkám jako, že není to ono. Mariana, co si myslíš? Souhlasím s názorem Martiny. Pro mě je Moničin outfit, jak jsem se vyjádřila i v čase hodnocení, velice vyzývavý. Už kdyby si volila ty šaty Monika, tak mohla si dát sáčko. Mm-hmm. A hraničící až s vulgarnitou. Budu říkat teď jedna věc, jeden detail rychle. Čaty, kdy máš na takové stří, na takové vyzdoveny, jak to má křišované jako nahoru, nepatří sperk. Uh-huh. Holi. Na ušnice odpovídají si. Ale tohle to zbytečné. Uh-huh. Neměl to tam být. Boty, už jak jsi oblečená,
Páskové boty, lodíšky jsou odpovídající a šála, místo šála, já bych volil, jak říká Mariana, spíš sako. Trošinku by to bylo jinak. Tak je to, je to jeho pohled, vidí to tak, tak to tak vidí. Jako, já jako prostě mám jakoby pohled na ty, na věci trošku třeba jiný. Chodím trošku jako oblíkaná, tak jak chodím, takže... Proto já jsem ti vybral tenhle ten outfit. Co mě přijde? Elegantní, moderní, veselý, protože na tu sukni vidíte barva, které jsou, můžu říkat, už trošinku síní, ale veselý. Je to kytky, je tam zelená, je tam růžová, je tam fialová, různý. Do toho kombinuju barevný, abys to ošivil, víš, jako tričko. Kombinuju na hederník, který odpovídají pohle i barvy, které jsou tam. Pak lodíšky zelený, lakovkový černý, kombinované se saníško. A takové, já by ty viděl, na funce prodavačka aut, luxusní auto, ale že šéf ty pozve na sklenice, protože jsi tak chytrá, že on se abys nastoupila na další krok. Ale bohužel, já se postavím na pozice šéf a říká, ona mě zebalil. Outfit, co připravil, tak mně se teda nelíbil. Já jediný, co bych si z toho na sebe oblíkla, tak bylo to sáčko. A možná bych dlouho váhala, jestli bych to tričko, ale jako na mě to tričko bylo takový hodně jako jednoduchý. No, takže jenom maximálně to sáčko, ale ta sukně rozhodně ne. Tak jako to ne. Monika, ale tohle jsem vybral, tak můžeš mi říct, jak to vidíš, nebo? Na mě ta sukně jako pro mě je moc dlouhá. Já nemám ráda takový ty mezi sukně, takový to na ty kolena. Já buď až dolů, anebo to já krátký. Na mě to takový mezi a to já bych na sebe nevzala. Dobře, dílka se dá vždycky zkrátit nebo prohloušit, ale celkový outfit. A tričko taky na mě takový moc uzavřený, moc usedlý, jak na sebe, tak, no, ne, já bych na sebe, měla bych s tím hodně velký problém, ale jinak je to takhle pěkný. Dobře, tak je to tak, jak říkám, osobnost se pozná pohled, jak se oblíká. Tohle je člověk, který pro mě je osobnost, který prodává drahý auto, luxusní auto. Děkuji. Děkujeme, jdeme dál. Tak milí diváky, už máme tady třetí popelka, nebo třetí outfit pro moje popelka. A je to pro tebe, Martina. Jsem si to myslela. No, tak vidíš. Martina, já si myslím, že ty myslíš, jak myslím já. Protože i bez toho, že já jsem viděl, kde pracuješ, se mě představa, že jelás v bance, nebo pojišťovna, nebo nijak tak. Pohle, jak se oblikala. A tady se vrátíme na to, že říkám, pohle oblečený pozná ten člověk. Mariana, myslela si, nebo myslí, viděla si jako, že ten model, já to mám vyrošení pro ní, pro Martina? No, už jsme jenom dvě a pro mě to rozhodně není, jako no. Nekopíruj. A ty si to myslela? Určitě, protože tam je taková ta jemňounce růžová a Martinka je hrozně taková jemňounka a... Tak, Monika, co ty? Je jako romantická. Určitě, já si myslím, že by jí toto slušelo a myslela jsem si, že to je pro ní. Tak vidíte, proto jsem že rovna na tebe. Budu ti říkat jen na věc, nebudu moc kritizovat nebo říkal, protože ty jsi si oblíkala přesně tak, jak předpokládám, že jsi šla na drink se tvůj šéf. Máš kapri kalhoty, co je hezky, máš výrazný topik, máš černý lodíšky, černá kabelka a zlatý kombinované sperky. Do toho klidně já vydal, abys to přidal, sako nebo šála nebo něco takového, kdy jdeš a pak dáma. Eleganty, tak si to sundá. Proč jsem vybral ten model pro tebe? Nebo spíš, myslíš, že ty by si viděla na ten model? Já myslím, že ten model je super. V mý šatně je něco hodně podobného. Není tam ta růžová, nemá to tak dlouhý rukáv, ale určitě je to můj styl a pracovní styl. A ty doplňky, kabelka, boty, to na krk, prostě bomba. Outfit, co mě vybral, se mě moc líbil. Je to přesně můj styl, nebo byl to můj styl. Líbily se mi ty doplňky, asi bych šla spíš do černé než do růžové, takže fajn.
raději budu volit takový třeba ten růžový odstín, jak byl sladěný ten náhrdelník nebo ta věc na krk, tak to asi taky bych si nevybrala, ale teď, když jsem to viděla, tak bych si to vybrala. Takže já jsem byla maximálně spokojená. To je to a to je ta představa, co jsem měl. Tady máme, říkal milí diváky, že je důležitý ta silueta. Člověk, který je trošinku nadváhu, nechci říct, že si nadváhu, ale který není štihlonka, když si veme takový model, krásný gitarový styl nebo stří, dělá siluetu a ta silueta krásně se vydašňuje. A ještě navíc, kdy po boku je to černý. Do toho jsem ty kombinoval sper, který ladí pohled barvy, který má čáty, kavelka starorůžový a boty starorůžový. Co myslím, že je odpovídající na tvoje funkce. Stejně jak máš odpovídající i oblečený, prosklení se s tvůj šéf. Nezbýváme nic jiného, než ti říkal děkuju, protože jsi si trefila. O, děkuji taky. Tak, milí diváky, vidím, že program dneska jde fofer hone, protože tak to děláme. Jdeme na poslední a Steverta Popelka. Tak Steverta a poslední Popelka. Je to tady a je to pro Mariana. Mariana. Ano. Vás nebudu se ptát, protože to je poslední model. Mariana, když jsem viděl tebe, i když opravdu jsem neviděl, kde pracuješ, ano. Taky jsem měl představa, že není to banka, že není to pojišťovna, ano. Pojďme říct třeba, že není to u auta, ale jsem ty viděl někde tam ve umění. Proč? Pohled barevnosti, pohled zařivý barvy, hezky, jak jsi si vybrala. Tvůj outfit se mi líbí. Je to hezky kombinované, jak jsi dělala boty na tu bundíška, jak jsi dělala ty kalhoty, který je hezky, topík neutrální, bílý, nebo topík halenka a kabelka, která si kombinovala pohled barev, který má tvůj kalhoty. Ale já jsem to trošinku dělal opášně. Já jsem ty vral trošinku, hral jsem spíš z detaily a barva se sáko, jednobarevný kalhoty a jsem volil stejné jako bílý topík, který potom ošívím se barevný sperky, kabelka a boty neutrální, černý, krémový, barvy, který tam se objeví. Proč? Je to hezky, jak jsem ti říkal na začátek, ale občas musíme dávat pozor, abys to nevypadali jsme, neříkám, že vypadáš tak, protože většinou lidí si to myslí tak, ale abys nevypadali jsme trošinku jako harlekin, jsme v divadlo. Pracuje v divadlo, je to hezký model, vypadá to dobře, ale diváky, ty, Mariana, pamatujte se jedna věc. Když jsme štihlonky, a opakuju, neříkám, že máš velký sáde, ale kdy nejsme štihlonky, tyhle druh kalhoty vypadá moc dobře na úplně prudková holka, jako rozumím. Hůňoška holka, tak protože tyhle velký vzory a ještě ty barvy rozšířuje, jak se říká rozšířuje, a to je to, co třeba já vidím. Jako samotné kalhoty tohodle vzoru a stylu, ano, v této oblasti jako boku rozšiřují. Ale si myslím, že na mé postavě to nic moc nepokazilo. Co mě nevadí osobně, protože já mám vrát ženskost. A ženská má být vytvarovaná a pořádně. Ale proto jsem volil červeno víno, který by tyto všechno tlumil. A pak varený to, který ty to všechno přidalo. U Maji mě překvapilo, že řekl, že ty vzorovaný gatě se na ní nehodí, že jenom na hodně hubený ženy. O Maji, když jsem to prostě viděla, přišlo mi jako dost hubená, ty kalhoty, myslím, byly 36, tak už jako moc menších velikostí není a mě přišly v pohodě. Beru taky tvůj názor. A tvůj názor povídej mi. Mohla bych si tohle volit, dokonce tuhle halenku jsem měla na sobě, když jsem zkoušela, ale tohle sako bych v životě na sobě nedala, protože ty barvy nemám ráda hnědou a prostě k obličeji nedávám vzory moc. Nedáváš? K obličeji nedávám vzory, spíš jako do dolní partii.
No ale pozor, děla jsi omyl. Možná jo. Věř mi, co ti říkám. To nevadí. Jsme na to, je to soutěž, já dám svůj názor, buď bereš, nebo opuští. Na to jsme tady. Monika, co mi může říct o její nakup, jak se ti to líbilo? Já jsem říkala, že to má pěkně sladěný. A ty, Martina? Mně se to taky moc líbilo a hodně mě překvapila teda má těma barvama to světlosti. No, Katka? Mně se taky líbí, jak má Mária udělaný model a myslím si, že jí to oživuje a zároveň je to takové decentní, krásné. A mně se to taky líbilo, to jsem ti říkal na začátek. Myslím, že jsme na konec, myslím, že už splnili jsme úkoly, pohle, jak byl ten program. Samozřejmě každá to splnila podle svůj přestává a já jsem to splnil podle moje. Neučíkejte nikam, protože teď budeme bodovat. Tak, milí diváky, už je to tady, bodování. A jak to dopadne? Pojďme se podívat. Monika dostane ode mě 4 body, protože svůj outfit není odpovídající pohle její funce. Martina dostane ode mě 7 body. Je perfektně oblečená, pohle její funce, ale nijak trošinku inukný. Katka dostane ode mě 6 bodů, protože extrémně agresivně kombinovala ty body se svůj krémový čáty. Mně se zdá, že neměla ani pojem, o co šlo. A Mariana dám 8 body s tím, že jela i umění nebo divadelní společnost, je správná oblečená. Moc se mi to líbilo. Tak možná už trochu tušíte, ale za momentík už budete vědět. Tak. A zase, už je to tady. Monika, koho si myslíš, že vyhrál, nebo je na prvním místo? Martina. Martina, koho si myslíš, že vyhrál? Maja. Katka. Taky Marie. Marie. Martina. Takže vy si to hasíte na sebe. Tak, milí diváky, pohle vodování, na 4. místo se stává Monika. No. Potom já vám se rozloučím z každá, nevolí vám každá. Na 3. místo se stává Katka. Na 2. místo, ne, 2. ne, budu říkat už první, protože 2. budete vidět. A na 1. místo se stává Mariana. Děkuju. Tak a teď už je to venku. Vítězkou tohoto týdne se stává Mariana. A jdu dál, protože Mariana dostane od nás voucher na Klinika Krása Anděl v hodnota 10 000, aby si udělala ještě krásnější než jaký jsi. Jsem zvědala, co s tím budu dělat. No. A tady máš další dáre a dostaneš to další cenu dámské hodinky Festina se od hodu ihrono.cz věnoval vihrostroj.cz. Doufám, že to rozuměli jste, protože líp to neumím říkat. Ale pokud ne, tam budou titulky. Osmany, nerozuměli jsme a titulky nebudou. Takže hodinky Festina z obchodu ihrono.cz věnoval vihrostroj.cz. A málem bych zapomněl, Mariana získává ještě jednu krásnou cenu. Poukaz na nákup v obchodech Top Secret v hodnotě 500 korun. První místo. Překvapení, stejně překvapení. I když jako to tomu všemu směřovalo, ale překvapení. Gratuluju. Děkuju. Paráda. Jsem hrozně ráda. Jsem hrozně ráda, že jsem skončila na 2. místě. Když jsem slyšela tu kritiku, tak jsem se chvíli zašla bát, že možná vyhrajou, což úplně, nevím, úplně jsem asi nechtěla vyhrát. Gratuluju. Hned, když jsem ji poprvé uviděla, tak jsem prostě jakoby věděla, že je prostě krásná. Gratuluju. Přeju jí to, přeju má jí tu výhru, jako zaslouží si to.
Já osobně jsem ráda, že jsem se přihlásila už díky těm všem zážitkům a prostě takovou věci člověk může zažít jenom jednou za život. Mariano, gratulujeme. A pro vás, dámy u obrazovek, mám nabídku. Pokud byste si také chtěli vyzkoušet, jaké je to stát se popelkou, neváhejte a přihlaste se na www.barandov.tv/popelka. Tak naviděnou už příští týden.